Čau lidi, toto je druhá část mého videa o výrobě tohoto mobilního reproduktoru. Zde už můžete vidět hotový výrobek. Tady tak to vypadá. Zde je teda reproduktor za mřížkou. Celé je to v přesuném hrdle z trubky a zde je poté vypínač a indikační LED diody, které indikují stav nabití baterie. Tady tak to, nevím jestli vidíte, co všechno svítí, ale v tuto chvíli svítí 3 ze 4. Ta výdrž baterie mě opravdu překvapila, protože to zatím hrálo asi 6 hodin a ubylo teprve 25%, což je vlastně jedna LED dioda. A ještě než se pustíme do videa o výrobě, které vůbec neproběhlo podle mých představ, a natočil jsem asi polovinu věcí, než jsem chtěl, protože se to strašně komplikovalo, vyráběl jsem to poprvé, takže možná jako první vidíte, že to výrazně delší, než původně mělo být. Není to jenom čistě přesuvné hrdlo, ale musel jsem si koupit kus nové trubky a prodloužit to, protože mě tam asi o takový kus nevešlo. Nicméně trubky bohužel dělají takto velké, že jsem musel přidělat takový velký kus. Spolužák výstižně poznamenal, že to vypadá teďka jako urna, ještě jak jsem to natřel na černo, tak jsem tomu asi vůbec nepomohl. Ještě tady na začátku se zmíním o nějakých těch drobných konstrukčních chybách, které jsem udělal v průběhu stavby. Aby jestli někdo to bere jako návod, tak aby se jim vyvaroval hnedka na začátku a udělal to dobře na poprvý. Tak asi první problém byl ten, jakoby, že jsem si neměřil tu délku, takže mě to úplně nevyšlo tam. Protože přece jenom se to zdá, že tam spousta místa, ale pak jak tam zpěte jednu součástku po druhý, tak to místo ubývá a vy si to moc nevšímáte. Takže to byl první problém. Další problém byl, že na tom plastě nedrží vůbec sprej, takže jak jsem to chtěl nasprejovat na černo, tak jsem měl poměrně dlouhou diskuzi s paní, která prodávala v obchodě spreje a barvy a laky. No a že mě doporučila akrylový autolak, jenomže jak jsem ho tam nastříkal na odmaštěnou plochu podle návodu, tak se oloupal okamžitě. Takže pak jsem to ještě jednou odmastil, celý jsem to zdrsnil, tím, že jsem to poškrábal brusným papírem a pak jsem to ještě jednou odmastil a nasprejoval, takže teď to zatím drží, nevím jak dlouho. Další problém byl, že jsem si to úplně nedobře odměřil, takže tady tyto LED diody, co tady jsou jako indikátor, tak nejsou úplně přesně nad sebou, ale jsou v takovým nějakým podivným obloučku. Takže další věc, který se možná vyhněte, radši si to pořádně změřte, protože já teď ještě budu přelepovat folií. Pak ještě další chyba, že jsem to dělal na 3 desky, místo abych to udělal veškerou elektroniku na jednu, takže v případě, že to budete dělat po mně, tak to klidně udělejte tak, jak já, akorát, že aby ty desky byly mechanicky spojený, protože pak se to bude výrazně líp konstrukčně řešit. Takže teďka si teda ukážeme, jak ten reprák hraje. Mám tady vstup jack, šel by tam dát Bluetooth modul, ale já jsem zvolil jack, protože je to v tuto chvíli nejjednodušší řešení. A pustím na hudbu, která je z YouTube knihovny, a takže se na ní nevztahují autorský práva a je tudíž zdarma publikovatelná a šířitelná. Slyšeli jste, že i basy to má překvapivě docela dobrý. Žádná rezonance chmitání, nic takového jsem tam nenašel, že by to nějakým způsobem na nějakých frekvencích se rozvibrovávalo nějak víc než má a hrálo by to nějak špatně, jak drnčení a takový, jak mají ty lodnější reprosoustavy. Já už jsem to fakt poslouchal asi 10 hodin. Měl jsem připojený televizi, měl jsem připojený mobilu, spolužák to měl připojený tabletu. Takže si myslím, že po funkční stránce jsem to zvládl opravdu dobře. Tady tento indikátor taky funguje, mám tam 4 litiumiontové baterky ze starého notebooku, ale to všechno uvidíte v tom videu o výrobě, nebo už to znáte z toho teoretického videa. Jak jsem říkal, video se úplně nepovedlo podle mých představ, takže tam je vidět asi polovina věcí, jinak detailní popis toho, jak leptat a vyrábět plošní spoje, najdete v mém videu o LED reflektoru, jak vyrobit. Takže tady je vždycky jenom nějaký záběr na namalovaný spoj, na vyleptaný spoj a na zapájený spoj. Takže to je tady toho kecání asi všechno, já jsem doufal, že v tomto videu kecat nebudu, že to bude opravdu jenom praxe. Ale nakonec to nevyšlo, ještě v průběhu videa komentuju něco, takže užijte si video, a i když bude asi trochu delší.
Takže otvor mám nějakým způsobem kostrbatě vyříznutý a teďka do něj vlepím reproduktor. Vlepení nevypadá úplně jako ideální řešení, nicméně v přijímači, odkud jsem reproduktor vytáhl, tak vidíte tady stopy lepidla, že byl taky přilepený, protože nemá žádné výstupy na šrouby, většinou bývá ten rám reproduktor čtveratý a tady bývají takto výstupy na šrouby, tak to tady není, takže z toho důvodu reproduktor přilepím. Vidíte, že tady je přečnívání a takže se reproduktor se zde zafytí a nemůže vypadnout druhou stranou, takže já si natříhám tahnou pistoli, abych ho mohl přitavit. Další krok není příliš standardní a to je přidělání této mřížky. Zjistil jsem, že je tady tak málo místa, že šrouby tady nemá smysl vrtat nebo vruty. A proto jsem dva z těchto konců nahřál hořákem a tak to je vtavil do plastu. Ovšem samozřejmě nemůžu nahřát všechny, protože by tam to takhle nevydrželo. A tak jsem se rozhodl, že použiju tady tuto starou páječku, která už je úplně k ničemu k tomu, abych tam takto zatavil i zbývající konce. Takže další krok bude, že si tady do této mezičásti dám tyto držáky na trubky. Ano, jsou to sice držáky na měněné trubky, ale já jsem přišel na to, že jeden stojí 5 korun a tak to do něj můžu pohodlně zacvaknout litium-ionovou baterii, pak ji tady ještě můžu zacvaknout. Ale to si myslím, že je zbytečný vzhledem k tomu, že ji budu vytahovat, a takže nemusí být zacvaknutá, takže proto ty zacvakávače asi ustřihnu. Takže jsem ještě zjistil, že když moc utáhnu tady tyto plastové držáky, tak se prohnou ve směru té trubky a vlastně se zmenší, což nechci, a proto jsem to vyřešil, takže jsem tady dal dvě podložky takto. Můžete zde vidět, že opravdu v tuto chvíli je zadní stěna držáku rovná. Nechtěl, aby v tomto praktickém videu byla teorie, ale bude tady, protože jsem ve schématu udělal chybu, a to tu, že jsem si neuvědomil, že některé komparátory nejsou schopny vrátit úroveň high, že buď to low nebo nit, nebo odpojený výstup. A takže když jsem si schéma podpěťovky testoval na nepájivém kontaktním poli, tak se ukázalo, že to nefunguje. Takže já jsem udělal jednoduchou úpravu, a to tu, že jsem LED diody převrátil a zapojil proti plusu, aby svítil při úrovni low, která tam může být. A dále jsem prohodil invertující a neinvertující vstup, aby se komparátor choval přesně opačně. To znamená, když na referenci bude nižší napětí než na trimru, tak vrátí úroveň low.
ale dioda se rozsvítí, protože je to převrácená zapojená proti plusu. Transistor jsem pak použil PNP, který se sepne při logické úrovni low. Takže toto je modul řízení napájení, relé bude zapojený externě, proto je tady speciální třetí sladkovnice a tyto čtyři drátky se z toho vedou, tak ty jsou do LED diod na indikátoru. V tuto chvíli ještě pomocí lihu odstraním zbytky laku. Lak je elektricky nevodivý a takže lepší než ho odstranit, tak je tu desku postříkat lihem a pak to takhle štětcem rozetřít po celé desce, čímž se taky povrchově upraví spoje a ty pak nebudou oxidovat a zelenat. Takže pod pětivkou je hotovou, ledky tady mám takto zatím provizorně spojený tím rezistorem, ale teďka si ještě musíme natrimovat. Takže tady jsem si teďka spočítal napětí, při kterém budou zasínat jednotlivé LED diody. Maximální napětí zdroje je 16,8 V a minimální, aby ty lithium-iontové články nevybíjel úplně, dám 11,8. A takže tady je vždycky napsaný napětí, na který budu trimovat příslušný trimmer, aby příslušná ledka zasla při napětí, které bude nižší než toto. Já použiju lineárně stabilizovaný zdroj, kde budu pomalu upírat napětí, on je jenom do 15 V, takže ho ještě s něčím zaplním do série a budu otáčet streamery, takovým způsobem byly diody správně zasínaly. Takže zdroj mám v provozu a já teďka nastavím napětí a budu trimovat. Tak nastaveno a teď začnu točit nejspodnějším trimmerem, dokud se nerozsvítí LED dioda. Tak a tady je ta hranice, proč LED dioda teďka bliká. Tak zde můžeme takto vidět, že bliká, když přidávám a ubírám. A já nastavím vyšší napětí. Tak LED diody svítí. Tak v tuto chvíli fungují už dvě LED diody. Takže dám 14,3. A v tuto chvíli to funguje. Přidávám. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Takže podpěťovka funguje. Tady pak ještě bude relé, které je připojené spolu s jednou z LED diod. Takže to vypne v okamžiku, kdy napětí klesne. Takže LED diody mám takto zabudované. Samozřejmě jsem je zase zapatlal tahnou pistolí, aby nevypadly. I když ta díra je dostala na doraz, takže by tam asi vydrželi. Ale také, aby se neulomily ty vodiče. A jsou přesně vedle vypínače. Tady pak mám desku s podpěťovou ochranou, která už je teďka seřízená. A tak to vypadá z druhé strany. Jak jsem říkal, nepodařilo se mě ty LED diody navrtat nad sebou. A takže jsem teďka přemýšlel, jak to odstranit a napadlo mě, že udělám foliový obdélníček, který bude mít tvar tuškové baterie a tyto LED diody budou pod ním, takže se vlastně budou rozsvěcovat jen plošky a nebude to tolik vidět. Takže už mám hotový zesilovač. Můžete zde tedy vidět dva transistory, které jsou jako koncový stupeň zesilovače ve třídě B a operační zesilovač. Jenom tady je obrovský problém, který jsem nenakreslil ve schématu, a to ten, že jsem vlastně ztratil asi dva dny, tím, že mě tento zesilovač absolutně nefungoval. Měnil jsem několikrát NPN transistor, protože nefungoval úplně jak by měl,
A pak jsem přišel na to, že tady ještě je potřeba nějaký malý kondenzátor, tak dostaneš to nanofaradu řádově mezi plusem a mínusem, který odstraní vysokofrekvenční kmitání a tím výrazně zvýší kvalitu zvuku. Na nepájivém poli ho má vlastně mezi plusem a mínusem zapojený permanentně, takže jsem ho zapomněl zakreslit do schématu, pak následně použít tady. A poté, co jsem ho takto hnusně naprasil pod svorkovnici, tak se silovač rozezněl úplně krásně. Tady můžete vidět extrémně tepelně namáhaný a ušající na drátma vystužený spoje, jak jsem několikrát měnil NPN transistor. No ale teďka je faktem, že už to konečně funguje. Takže ještě tady vyměním svorkovnici, která se mi podařilo strhnout jeden šrouf v průběhu asi nějakého tak stonásobného povolení a dotažení drátu, když jsem to testoval. A pak si ukážeme, jak na tyto transistory našroubovat chladiče. Oni by to asi přežili bez chladičů, protože se zahřívají odhadu tak na 50 stupňů. Nedá se na nich udržet ruka, ale jako tato teplota by jim vadit neměla. Takže já jsem si koupil takovýto chladiče 15 korun za kus, což je docela dost. Když kupujete jeden, tak je to v pohodě, ale když kupujete třeba 4, tak už ta cena rapidně roste. Tady už dokonce je vystrouhaný závit, který je naprosto nesmyslně poměrně blízko prostředku chladiče, místo aby byl blíže k horní části a tím pádem člověku klasický chladič dát takto na transistor, aby takto transistor byl překrytý chladičem, tak musí být takto, takže já tam ale novou díru vrtat nebudu a využiju závit, které mě tam v GM-ku vyvrtali. Takže já budu postupovat tak, že transistor je i chladič, očistím lihem tady tuto stranu a následně nanesu teplovodivou pastu a chladič našroubuju. A zde je tedy jeden polareproduktor zapojen přímo do zesilovače, vlastně mezi transistory koncového B stupně a druhý čeká na zapojení do symetrického zdroje. Dále zde mám plus a minus, které jsou označené červeným a modrým vodičem. A dále zde mám vstupní konektor jack 3,5 mm. Takže k funkčnosti zesilovače už v tuto chvíli chybí jenom hlavní deska, která se stará o napájení. A na ní vlastně nic moc nebude, na ní budou jenom konektory pro sériové spojení těchto litium-iontových baterií a bude na ní relé, kterým bude moc podpěťová ochrana na zvláštní desce odpojit zesilovač od napájení v případě vybité baterie. Takže teď si ukážeme takovou drobnější úpravu tady těchto litium-iontových baterií. Jsou to baterie z notebooku typu 18650 a já jsem se rozhodl, že si na ně připájím tady tento konektor, abych je mohl jednu po druhé připojit do rozvodové desky. Protože mi to přijde výrazně spolehlivější než tady tyto čínský pouzdra, který mě drží plus a navíc se ta baterka špatně vytahuje. Baterie budu nabíjet externě v nabíječce, takže když tady budu mít připájené do vodiče, tak to vám stejně bude strčit. A nejdřív teda dám 4 baterie do série, tady do těchto připravených držáků a v okamžiku, kdy mě dojde čínský modul na nabíjení,
tak tyto čtyři baterie dám paralelně, aby se zvýšila kapacita. A budu to nabíjet tím čínským modulem, plus tam bude teda powerbank, plus tam bude měnič na to napětí, které teďka budu zjistovat 4 akumulátorama v sérii. U tohoto typu konektoru se plus dává vždycky doprostřed. Takže první článek mám takto připájený a obdobným způsobem zapájím i ostatní. Takže v tuto chvíli budu navrhovat desku blšních spojů pro poslední modul, a to je tedy výkonové spínání baterií. Takže zde mám relé, pak zde mám 4 konektory pro jednotlivé akumulátory, 2 tahné pojistky, každá má hodnotu 1,6 A a následně svorkovnice. Samozřejmě antiparalelně chci se relé, kde ještě dioda. Takže už mám uříznout tu desku, asi se vám zdá hodně velká, máte pravdu. Tak to velká je kvůli upíceň. I větší část se odleptá, vlastně jak tady vidíte ty dvě vyrytý čáry, tak jenom ten prostředek bude ta deska s elektronikou. Už jsem navrhl takto, takže tam teďka překreslím. A zde bude pak uchycená takto. Vlastně na výšku a následně dvěma šrouby po stranách. Jestli si někdo vyrábí reproduktor podle toho návodu, tak znovu opakuju, že doporučuji to hledat na jednu desku. Takže si to tady mám hotovou i poslední část reproduktoru. Tady takto můžete vidět desku, vypadá to nějak takto. Tady jsou konektory pro připojení jednotlivých litium-iontových článků, dále tam relé, dioda a dvě tahné pojistky. Na prostředním výboru zdroje pojistka není, ale nemusí tam být, protože okamžiku, když se jedna z těchto pojistek přepálí, tak spadne relé a tím se odpojí i střed zdroje. Tak a tady je důležité, aby v této části, znamená ještě před pojistkama, nemohlo zřejmě okolností dojít ke zkratu. A proto když tady mám takto odizolovaný, tak já to ještě zapatlám do lepidla stavné pistole, aby se opravdu to nemohlo ani spojit s tom zdrojí, protože v tom okamžiku by akumulátory nebyly jištěné. A to zajištění tam, když už dojde k nějakému problému, tak tam už to není takový problém.